Přátelé, já vás zdravím z Letňan. Tohle se jmenuje, já nevím, jestli vám to řeknu dobře. Club, to znamená, to je klub, to je jasný. Ale potom je tam OJAI, tak si to přeložte, jak chcete, tyjo. Je to klub OJAI. Nevím, proč se to tak jmenuje. To zjišťovat nebudu. Jinak tady, když je o pár stupňů víc, jako dneska bylo asi 20 stupňů na konec října, jo. Což není málo, ale jak vidíte, nikdo tady není na zahrádce, ale když by bylo, já nevím, o pár stupínků víc, tak už by tady asi byli nějaký lidi na zahrádce. A jinak prosím vás, je tady otevírací doba až od 17 hodin teďka. Na konci října jsem tady, jo, natáčím tady na konci října. A na Google je psaný o 16, když koukám na Google mapy. Vám trošku ukážu, jak to tady vypadá. Je to tady poměrně veliký. Tady jsou záchody. Fotbálek. Potom tady je kulečníkový stůl. S dírama, jo, protože oni jsou ještě jedny stoly, ty jsou bez děr, ale tenhle ten je s dírama. Hele, šipky jsou tady, já jsem šel okolo a jsem si toho ani nevšimnul. A musím natočit šipkový automat. Myslím si, že tady může být někdy i docela pěkná diskotéka. Podívejte se na ty repráky. Krásný, krásná hospůdka. Už jsem tady někdy byl, ale je to strašně dlouho. Všecko v tom mém životě tak utíká. Že já už si za chvilku nebudu brát ani záruční lístky, když si budu něco kupovat, protože záruční lístky na většinu zboží jsou na 2 roky. A mě ty 2 roky tak rychle utečou, že se mi to zboží ani nestačí pokazit. Jo, dřív jsem prostě jako vždycky, jo, koupil si třeba novou televizi nebo novou pračku si koupí člověk, jo, tak si bereš ten záruční lístek, jo, ale domnění, že třeba během těch 2 let se tím může něco s tím stát, ale teď už jsem v takové fázi, že se s tím stát nic nemůže, protože ten život tě se mele tak rychle, že jo, se ti to nestačí ani pokazit. A tím vás zase nechci navádět, ať vyhazujete záruční lístky, to ne. Jenom to tak je prostě u mě, jako jo, že dřív než se mi s tím zbožím něco stane, tak ty 2 roky, na který je ta záruka, tak jsou pryč. Bejt, Myško. Jo. Taky musím propagovat tuhle myšku, že jo? Teď jste poslední dobou byli zvyklí na velikou myš, tak já taky musím občas propagovat středně velkou myš, jo? Mám i menší, mám tu velikou a tohle je taková střední myš. A tohle je 11 Konrad, přátelé, já se jdu napít. Jo, to se dá. Tak se mějte krásně a čau.